return for the second half of Days of Our Lives in just a moment. Tak jako v jistých přesýpacích hodinách ubíhají dny našich životů. Ať televize Nova uvádí epizodu z amerického seriálu, tak jde čas. Ahoj, John. Mám jen špatné zprávy. Steve, co je Marleno? Co se děje? Ona, nevím, říkala, že je posedlá ďáblem. Bojím se, že je to pravda. Ano, Steve, co s ní? Musíme vidět. To bych ti nedoporučoval, kamaráde. Je úplně bez sebe. Pořád říká něco o zkáze Salemu a vypadá podivně. Já nevím. Jestli chceš vidět, tak na tvoje vlastní riziko. Já jsem se z toho zbláznil. Zbláznil! Je to strašný. Chci vidět. Dobře, ale je to na tvoje vlastní riziko. Tady máš klíče, já už tam nejdu. Jdu domů. Marleno, co se ti stalo? How